Ahoj, já vám mnoho videa, tohle je nový díl z bunkru, ale ještě než začneme, budu rád, že si dali odběr a like na můj YouTube kanál, ale taky na YouTube kanál, který se jmenuje prostě my, natáčí taky bunkr, akorát ne takhle na zahradě betonový, ale takový dřevěný, maskovaný vlastně někde v lese. To je teď zatím všechno k tomhle úvodu a my teda jdeme na to. Takže tady tuhle plachtu tady vlastně máme kvůli tomu, aby na to tolik nepršilo právě, aby to nebylo furt mokré, ale my se vrhneme dovnitř. Takže už jsme v bunkru, můžete vidět, voda už je pryč, už tady není. Máme tady trochu uklízeno, ale jak vidíte, tady moc uklízeno není, takže v dnešním videu vlastně bude o tom, že tady tohle budeme uklízet. Tak vlastně jsme to oddělali takhle, tady je to takové jako podobné. Je to tady teda, jinak jak jsem říkal, je to tady teda uklízené trochu víc, hlavně tady není ta voda. A my se tady vrhneme na uklid. Tak je tady vlastně napojená elektrika, tady jsou spodu, to samozřejmě jenom provizorně, aby tady byla, ale je tady. Tak když se vrhneme dobře na ten úklid, tady tohle dáme asi dolů, zatím, potom to se dáme zpátky, aby to nebylo na zemi. Tak tohle sem taky položíme. Tak, tohle půjde pryč, to je vinec. Tohle taky, to je zbytečné. Sekeru si vezmu. Tohle tady asi zůstat od něj může. Tohle zapalovač, ten si taky vezmu. A tohle poodnáším pryč. Mám ještě nějaké pití, to tady asi bude hodně dlouho, ale furt bude v pohodě, protože to není ani otevřené. Tak to taky vezmu. A tady ten vojenský kanistr, který se tady bude natírat, tak taky vezmu. Takže ten stůl jsme tady už uklidili, už tady vlastně jenom tohle to tady patří, o to našel nebudu. Tohle se potom zatopí někdy a to když střílen. No to tady je docela čisté, tady mám položené ty věci a my je teď teda odneseme. Takže ty bys už vzal, máme tady vlastně už takhle venku a my je teda budeme odnést. Já už jsem ty věci teda odnesl, tady už to tady máme takhle položené jenom, tady už teda nic nemáme. Tady tam můžete ještě jenom vidět na to, jak ten bunkr tady vlastně vypadá. Takhle vypadá vlastně zevnitř. Tady máme tady ty kamna zase, tady máme dřevo. Jak se nic nezměnilo od posledního videa. Jenom tady, jak jsem říkal, tak je tady ta elektrika, která už udělaná takhle, která je vlastně navedená. Tady tam máte ještě jednou zvenku. Umal jsem teda za vítr v pozadí. Ale je tady ta plachta, jinak se bunkr nic nezměnilo. Takže to je teda všechno pro tohle video. Budu teda odběr a like. A ještě teda odběral i na ten YouTube kanál, prostě my. To je teda všechno a zatím čau.